nález. Sudce zbytky lidského těla vylovili z přehrady 14. července 95. Z jejího dna postupně vylovili ostatky tří obětí skupiny nájemných vrahů. Když je ohledání místa ukončeno, tak on si v té místnosti, kde ještě leží neboštík, sedne a 10 minut tam zhruba stráví. Snaží se tak nějak vštípit tu atmosféru a scénu zločinu. On je velkým znalcem lidských povah. Horlické vraždy byly výjimečné v tom, že vlastně jedny z prvních případů, kde byla několikanásobná vražda, což do té doby zase nebylo tak úplně běžné, a výjimečné to bylo takovou tou technickou realizací tohoto případu, protože se muselo hledat v hloubkách, v obrovském prostoru. Vražda dvou homosexuálů na Praze 10, kde ty pachatele, aby se zbavili těl, tak je rozřezali na kousky. Ty kousky vařili, něco i pekli. No a něco drobili do záchodu ty tkáně a splachovali a zbytek teda zakopali. Způsoby se víceméně neměnily, ty zůstávají pořád stejný. Střelná, bodná, poranění, to je takový nejčastější údery do hlavy. Měnily se spíš motivy tady u toho, že nejčastější teda buď vztahový věci nebo finanční záležitost. Samozřejmě nejvíc případů bylo hned začátku 90. let, zvlášť po amnestii. Teď nevím přesně to číslo, kolem 67 vražd za rok. Já si pamatuju, že v rámci dosahu jsem za 24 hodin byl na třech vraždách. To třeba byly jedny manželé z Vinoře, kteří zmizeli. Nezůstalo po nich vůbec nic, akorát nedojedená večeře. No a tam bohužel jsme se víceméně nechytli, ale mám představu, proč, jak, eventuálně i možná kdo, ale tam ty důkazy neseženete. Když si projdu tady prostory zdejšího muzea, tak jsou to artefakty z případů, který jsem dělal, a asi na to můžu být pyšný.